Takže čau, já vás vítám u Rošovida. Dneska vyvážím tady s tím žumpu. Je to značka Fliegel, nebo Fliegel, nebo já nevím, jak se to správně vyslovovat. Vozím to na louku. Dám si trojku. Dobrý. Já si můžu dát čtyřku. To sluníčko potom, co nám nasněžilo, to padal sníh, to někdy o víkendu nebo po víkendu, teď se nejsem jistý. Dneska je sobota, jo, ale je to z nás, no, že to něco váží. Ještě jak se v tomto se to celý houpe v tom, ta voda, nebo spíš, ale se to v tom celý houpe, tak je to takový nemoc dobrý. Tak můžete si pamatovat, že tady nebyla, teda ty kuly nebyly, jsou tady proto, aby se nejezdilo po louce. Protože lidi jsou takový, že to někde začne být vyježdění, tak se do toho dostane voda, tak lidi přestanou jezdit tudy, začne jezdit 2 metr vedle, tam se pak dostane zase voda, protože to tam vyježdí, tak zase začne jezdit vedle a pak rozjezdí půlku louky potom. A přitom tady ten část té cesty, co je, tady ta část, tak vypadá úplně v pohodě.
sednu na lulku. Tady jsem si odendal kulek, abych celý vytočil. Už jsem sem tady jednu dával. Ta byla úplně na kraji, takže tu dám asi teďka jednu tam semka. No a radši si postavím už tady. Tak. Otevřu. Celkem pěkná souprava, tak je zkusíme předehnat. Nepojede, protože to má naložený.
Já jsem přece jenom prázdnej. Mám za to, že ten zádu, že to je jaký nějaká, to bude 52 a to první. To možná ta 62 bude taky, ale nejsem si jistý, jo? To, no, to spíš bude 70, bez předku. Má to naložený solidně.
Rekrista, Letinák a 2,70. A jezdím 62, jestli jsem to neřekla. Já se s vámi loučím a začnu.